Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji za přízeň, děkuji. Hele, to je můj kufřík, který nosím ke svátečním příležitostem, což Novoty číslo 6 určitě jsou. Já ho mám hrozně rád, my jsme u fešáku, když si měli všichni a já jsem totiž normálně podnikatel, takže já musím nosit diplomatku a v té mám vždycky ty svoje akta, lejstra, nabídky, tabulky a diáře a tak, ale když jdu někam třeba do divadla nebo na oběd nebo tak, tak mám tenhle ten kufřík, protože ho mám rád. Já byl s tímhle kufříkem předevčírem na obědě s ministryní spravedlnosti. Ne, to je dobrý, ne, to neříkám tady proto, abych se jako chlubil, s kým obědvám, i když teda trochu jo, ale to byla naprosto pracovní schůzka, protože ona se mi paní ministryně líbila v té Zlatý mříži. A tam se mi fakt líbila moc. A mě napadlo, jestli by nechtěla přijít do Novot, že bychom to probrali, že bych ji pozval, že bychom tam spolu zaspívali píseň, to mě napadla taková blbost, že bychom tam zaspívali spolu píseň Drahý můj o lásce mezi vězněm a ministryní spravedlnosti. A ona si tak jako teda po telefonu nebyla úplně jistá, ale pozvala mě a mou ženu na oběd. Tak to jsem si říkal, ministryně spravedlnosti asi nebudou žádný kšefty, takže diplomatku nechám doma, vemu si tohle. Vzal jsem si kufřík, ženu a byl jsem u restaurace už 4 hodiny předem, to mi zase bylo pitomý tam takhle stát. Tak já využiju každou minutu, tak jsem říkal ženě, hele, je 4 hodiny čas, naproti do supermarketu, půjdu si koupit zubní kartáček na cesty, protože můj starý už je roztřepaný. A tak jsme si šli koupit zubní kartáček naproti a moje žena tam viděla ubrousky. Já ji mám tady, že mám pořád v autě, já vám to musím ukázat. Ona tam viděla ubrousky, říká, hele, tohle jsou bezvadný ubrousky, já ji mám ráda, vem je. Já jsem říkal, moment, prosím tě, my tu nemáme auto. Ona říká, no tak snad je uneseš, ne? Ona má takovou zvláštní logiku, já jsem říkal, jdeme na oběd s ministryní spravedlnosti. Ona mi říká, no a co? Já říkám, prosím tě, my jdeme do Nobel restaurace, já si tam nebudu nosit vlastní ubrousky. Ona říká, tak je dáš do toho kufříku. Já říkám, prosím tě, vidíš ten kufřík, přece vidíš, že se to tam nevleze. Ona říká, to se tam určitě vleze. Já jsem říkal, já tam mám věci, nevleze. Vleze se to tam, to se musí zmáčknout. Načež mi začala otvírat ten kufřík. Ona je celkem jako taková úporná, že ona to dokáže. Ona takhle tam začala rvát do toho, ale opravdu takhle tam narvala ty obrousky. Opravdu dokázala, že se to takhle zase celý zavřelo. No. A v tu chvíli u mě stál vedoucí ty samoobsluhy. Vy mě znáte, já jsem poměrně hodně pohotovej, ale tady mě opustilo úplně všechno. I ta žena. Ona v tu chvíli zmizela, ale takovým fofrem, že já být kouzelník, tak se tímhle budeme živit do konce života tímhle číslem. Teď já tam stál. Já jsem říkal jenom samou pravdu, protože já jsem nebyl schopný normálního slova. Ten vedoucí mi říká, co to děláte? Říká, jasný. Dávám si ubrousky do kufří. Říká, proč si je tam dáváte? Protože zkoušíme, jestli se tam vlezou. A on mi říká, a proč to zkoušíte, jestli se tam vlezou? Protože je chci odníst. Říká, a kam je chcete odníst? Říká, to jim naproti na oběd s ministryní spravedlnosti. To byl takovej trapas, že já teď zpětně už k tomu nemám co dodat. Jenom 2 slova ještě. Vlasta Parkanová. Jak byste, paní doktorko, hodnotila odcizení ubrousků z prodejny? No víte, když takhle zvážím hodnotu těch vámi odcizených ubrousků
a na druhou misku vách dám hodnotu toho smíchu, co jste tady vyvolal. A hodnotu toho smíchu, který pravděpodobně zní v televizních domácnostech, tak to nevydá ani na přestupek, pane Novotný. To jste hodná, to vám opravdu děkuji. Ještě dovolíte, já bych si vás otestovala jako takového roztomilého kleptomana. Děkuji. A ještě k tomu jako kleptomana z donucení vlastní manželky. Takže, no, nebudete mít takovou radost. Pozor, jestli jste měl ambici, že vám za ty ubrousky otevřu bránu některé z českých věznic, je mi líto, budete muset přidat. Já se vynestem. Budu se snažit. Ale já jsem jenom chtěl tak nenápadně uvést tu píseň, ale vážně, ještě k ty písni teda. Myslíte, že je teoreticky možný, aby se jako zamiloval vězeň do ministryně spravedlnosti? No, to se samozřejmě vyloučit nedá. Já mám pár takových dopisů. Vyprávějte, prosím vás. Přehánějte. To jsou dopisy, které obsahují zajímavé příběhy, ale jsou to dopisy, které jsou adresované jenom mně. On si opravdu utvoří vězeň takovýhle vztah? No, je známo, že vězni si dokáží utvořit vztah ke své právní zástupkyni, ke své advokátce. Nejen to. Oni si dokáží vytvořit citovou vazbu i dokonce na svou soudkyni. Říkujte tak. A odtud není daleko k ministryni spravedlnosti. No tak vlastně, já se to nebojím říct, takže ale vy v tom případě se můžete za určitých okolností stát erotickým symbolem. Ne. Ale ano. Dnes ráno mi končily rajony. Tu ke mně přistoupil bachař. Podával mi dopis s razítkem Ministerstva spravedlnosti. Byl jsem šťasten. Jak může být šťasten muž daleko od svých, daleko od domova? Otevřel jsem tvůj dopis a začínal tak hezky. Drahý můj. Poznal jsem tě poprvé, když jsi byla u nás na inspekci. Chodil jsem kolem dokola po dvoře a ty jsi ke mně přistoupila a zeptala jsi se, za co? A já jsem řekl, za tunel. A teď mi píšeš. Píšeš mi ta dvě krásná slova, drahý můj. V tom odněkud přilétl průvan, jak už to v našich ústavech nápravných zařízení bývá. Byla to náhoda či osud, kdo ví. Odnesl mi tvůj dopis oknem, kdo ví kam. Odcházelo se mi hezky na mou celu, protože jsem měl v srdci tvůj dopis, který začínal tak hezky dvěma slovy. Drahý můj. Parkanová.
Když jsem tady povídal o tom kufříku, já si to na chvilku nechám, to je pohodlný, nevadí vám. Abyste nemuseli čekat, že se budu přelenit. Jak jsem mluvil o tom kufříku, jak mi do něj žena nacpala ubrousky, tak já jsem si vzpomněl, jak mi jednou po jedných novotách napsal jeden divák takový zvláštní dotaz, jestli mám doma nějakou cenzuru na to, co říkám v televizi o naší domácnosti. A já musím teda upřímně říct, že doma neprobírám předem s ženou, co budu vyprávět v televizi, ale někdy to probíráme potom. Ono je fakt, že ono, to chápete, ono je skvělý člověk, až se mnou žít je strašně nebezpečné. A všechno, co prožiju hned, vyžvaním na obrazovce. Já jsem jednou v přímým přenosu dokonce, to bylo už je pár let, my jsme měli tu Soninku, tu nejmenší, ještě hodně malinkou a my jsme se dohadovali, ten den zrovna, co se vysílal večer přenos, jsme se dohadovali, jestli naše dcerka už může pobíhat po terase. Už tam ona nesměla, my jsme měli strach, to bylo taky jasné, jak byla malinká, že projde mezi těma princlíkama a zřítí se z prvního patra. A tak nám po několika měsících už došlo, že ona už pravděpodobně může na terasu, že už neprojde, jo. Tak jsme se tak dívali, jestli jako projde, neprojde. A moje žena, ta je praktická, ta ne, aby to změřila. Ta vzala rovnou hlavičku ty dcery a vrazila ji do toho. Večer jsem byl v televizi v přímém přenosu. Rosák, pamatujete, jak se sázel o knír? Jo, tam byl. Tak on měl tu sázku, ten knír, to byl přímý přenos a tam mě pozvali a tak se samozřejmě ode mě očekávalo něco veselého. Tak já jsem tam tohle to vyprávěl, to není dneska poprvé. A druhý den jsme jeli s celou rodinou, s dětma, se všema autem do Karlových Var. A žena se mě tam tak jako slušně začala vyptát, proč jsem to v té televizi říkal. Já jsem říkal, no tak to přišlo legrační, tak ona říkala, to není legrační. Říkám, člověče, je ty lidi řvali jak najatý. Takhle jsem to řekl, takhle jsme se tam povídali. A mezi tím ta moje malá dcerka, jak se nudila, tak zlobila, to už tak bývá, lezla mi po hlavě, po krku. Dopředu se hnala po řízení, já jsem s tím, jak byl jsem nervózní, teď jsem ženu chtěl přesvědčit a do toho mi to dítě, jsem říkal, to dítě, ale uklidněte, takhle se nedá řídit a ona furt ta holka ještě víc zlobila. Já jsem za chvilku říkal, nemůžete něco vymyslet tam vzadu, aby to dítě přestalo takhle blbnout. A ta moje žena najednou tak okřikla, najednou mi říká, hele, nech toho, nebo mi tě tady nechcem, opravdu, chceš letět z okna? Ta malá naprosto nečekaně oznámila, že chce letět z okna. Tak to jsme se všichni zasmáli, jako teď vy v tom autě, jak to dítě nerozeznává takový tu nadsázku od normálního života. A tak už jsme se smáli, už byla zase veselo. Ale ta holčička za chvilku začala plakat, že chce letět z okna. A tvrdošíně začala se toho dožadovat. Já jí chtěl okřiknout, teď já jsem takový spravedlivý otec, já jsem to zvážil. A řekl jsem si, ona má pravdu, ta holka, co tam, ale co to malé dítě ví, tak teď se jí někdo něco zeptal, něco bylo slíbeno. A teď se o tom nemluví, to jsme tady za pitomce. No bylo to, říkal jsem, dobře, poletíš z okna. Zastavili jsme normálně na odpočívadle, já jsem obešel to auto, žena otevřela okno. Podala mi dítě, já vzal dítě a... A teď jsme lítali. To byla nádhera, jak letěla takhle z okna, frrr, a já po hlavě zase zpátky a frrr. A žena ji tam převzala, no to byl obrovský úspěch. Jeli jsme dál a ona, že chce ještě letět z okna. Teď to mě zase neznáte, já jsem zásadový, jsem řekl, ale tak to už v žádném případě, my jsme se jako už domluvili, že tam nebudeš lítat víckrát z okna, chtěla si letět z okna, letěla si tak, jo. A ona zase z okna dupala, teď já rád držím slovo, že řeknu ne, tak ne a to, a takhle jsem udělal kompromis, řekl jsem, hele, tak ještě jednou poletíš teda z okna, ale naposled už dneska, ano, nebudeš potom znova chtít letět z okna, ne, z okna, ne. Tak jsme znova zastavili, ale jestli nás někdo pozoroval, takového magora už. Dovedete si to představit, jak... Jeli jsme dál, ona, že mi chce něco pošeptat, tak mi pošeptala, že chce ještě letět z okna. Já jsem říkal, prosím tě, ale tohle už nesmíš vůbec opakovat, to, co jsi teď řekla. To by se mi ale opravdu rozčilila, ale strašně. My jsme si jasně řekli, že se z okna letí jenom dvakrát. A teď ona slzičky, no to byste jim museli vědět, tam plakala v tom koutě. Pak zase začala bušit pěstičkama na okno, začala ho otvírat, mě bušila do hlavy. Já už dělal opravdu nervy v pytli. Já jsem říkal, že se na to všichni můžete takhle dívat. Opravdu, to nemůžete to dítě zabavit hru nějakou. Povídejte si, proboha, já musím řídit, tak přece nebudeme blbnout s tímhle dítětem takhle fort. Vymyslete něco, ať mám pokoj. A ta moje žena, která nemá vůbec žádný půd sebezáchovy, ta najednou říkala, nech to, už toho máme dost. Chceš, abychom tě zavřeli do kufru?
Nemusím samozřejmě vyprávět, jak to pokračovalo, máte bohatou fantazii prostě. Co kilometr jsme buď lítali z okna, nebo jsme lezli do kufru, no. No já bych teď pozval jako hosta do našeho pořadu skupinu, o které bych v životě nevěřil, že opravdu se v tomhle programu octne, protože to je skupina opravdu velmi zvláštní a já navíc pochopitelně jsem hodně zatížený na country, takže tahle kapela neměla šanci, ale nakonec proč by se v tomhle pořadu nemohli dít zázraky? Víte co? Dejme si trochu té poctivé country. Dejme si skupinu Kabát. Uděláme maso, dáme kouře, začnem pít. Cholesterol, chvíli už nám tolik nevadí. Jen nám vadí agitace po tom, co se sví. Poslouchá ty řeči, co prej přijí nebo smrti. Nevažná budeš milotku andělů peruti. Nebo se k nám vrátí znova doba ledová. Do neumře ten se před tou svatou neschopá. Všechno bude jako dřív. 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 Jen ty a já už nebudeme žít. Jak všechno bude jako dřív. Slyší zvuky motoru, jo, pak to jede sem. Ježíš nárej a to celým průvodem. Říkám, sedej, časy budou zlý. Ale naši dny na kříži už nám nebaví. Všechno bude jako dřív. Všechno bude jako dřív. Jen ty a já už nebudeme žít. Jak všechno bude jako dřív. Hezký to bylo. Musím vám říct takový drb. Já když jsem v jedněch novotách vyprávěl o Náhlovským, že to je simulant a hypochondr, tak jsem ho tím samozřejmě neskutečně proslavil. On už teď ani nemůže normálně na ulici. A my jsme druhý den po tom vysílání spolu hráli na nějakém plese. Já tam byl úplně první, ještě dřív než diváci. Já takhle chodím, to tam ještě nějací mladí kluci teprve stoly připravovali. A oni, jak byli pod dojmem těch novot, tak se kolem mě zhlukli a jestli přijde i pan Náhlovský a tak, a jestli není nemocný a to. A hned se začali vyptávat, jestli on je opravdu takový hypochondr a simulant. A já jsem byl v takové rozjímavé náladě, že jsem jim naprosto vážně začal vyprávět těm mladým klukům, jaký je rozdíl mezi životem a komickým výstupem. Normálně jsem jim začal prozrazovat své vypravěčské metody a to, jak vzniká komické číslo. To byla přednáška, když už jsem byl u takových termínů, jako je nadsázka, licence, tak vešel naprosto zdrcený Náhlovský, říká, ty vole, já nemůžu hrát, mě bolí ucho, žebro a noha. My všichni v tomto pořadu si opravdu vážíme každé chvíle, kdy je mistr zdrav a může chodit. A dnes přichází dokonce opět počase s krušnohorskou tematikou. Josef a Alois a Náhlovský. Přátelé, další kapitola z dějin národa, který byl pýchou Evropy, z dějin krušnohorců. Krušnohorská ekonomika. Zhruba koncem 10. století se, přátelé, krušnohorci dostali do hospodářských potíží. Tak se rozhodli k radikální změně hospodářského mechanismu. Rada starších rozhodla,
že zemí proběhne transformace. Lidé stáli ve špalírech u silnice a čekali, až transformace poběží. Aby ji alespoň zamávali. Ale jak už u nás bývá tradicí, přátelé, ta mrška transformace proběhla po straní cestičkou a ještě v noci, takže po ní nebylo ani vidu, ani slechu. Nevadí, dáme hlavy dohromady a problémy vyřešíme, rozhodla rada starších. A opravdu dali hlavy dohromady, ovšem s 50-metrovým rozběhem. A začali s reformou. V první řadě se Krušnohorci rozhodli skoncovat s pěstováním banánů a pomerančů v Krušných horách, které se bohužel ukázalo jako úplně blbý. Místo toho se Krušnohorci rozhodli pěstovat burské oříšky. Když nadešel čas sklizně, vydali se na pole za zpěvu písně Hej ho, hej ho, nač chodit do války, je lepší sedět doma a louskat buráky. Když tam přišli a rozhlédli se, řekl hlavní agronom kmene památnou větu. No, co? No nic. Prodáme pole aspoň Germánům. A tak vznikly Sudety děti. Krušnohorcům nevyšel ani jejich poslední experiment, totiž skřížit blechy s bramborama a vypěstovat tak originální brambory, které se sami škrábou. Nakonec si Krušnohorci uvědomili, že základem stravy je živočišná výroba a rozhodli se pěstovat vlaštovky na maso. A hned se dali do práce. Všude se zakládal vlaštovčí hnízda a tak bylo brzo všude vidět posedávat hejna tlustých vlaštoviček. Datum odchytu vykrmených vlaštovek byl stanoven na 15. září. 14. září v podvečer se však vlaštovky zvedly, zakroužily nad Krušnými horama a byly v čudu. Odletěli totiž jako každoročně do teplých krajin, a to přímo do Afriky. A to byla, přátelé, vůbec první pomoc rozvojím zemím v dějinách. Děkuji vám za pozornost. Naschledanou. Ano. Ono, teď mi to opravdu v rámci vyváženosti toho pořadu chtělo po tomto, řekl bych, venkovském chlapci, nějaké venkovské děvče, ale to není hezké o někom říkat, že venkovské děvče. Ono v angličtině to zní líp, jo? Country girl. Nebo já, pozor, já to mám ještě lépe to uvedu, teď už to vím. První dáma české country music. Věra Martinová. Věřil horským pastvinám a čas zval jako hosta na chleba a sůl ke slunečním hodinám. Pak stavěl pevný srub a dřevěný kříž místo ptačích sedánků. Když ho pohladil stín, natrhal rozmarín, nalil do čbánku. Byl přáním dívčích srdcí a síly měl víc než dva muže dvojnásob. Pro něj každý den byl svátek, tak holil si víc zvůní whisky ze zásob. Plášť z kožešiny vlka, co život mu vzal jen, aby stádo uhlídal. Tenkrát odkvétal řez, když ho pozdravil kněz, Bůh ti otce vzal. Vázané ovčí kůží, čtu si příběhy, které zvou, všechny lásky už něco dluží,
ještě dřív, než mi odejdou. Ten hlas měl ostrou čepel, ze žloutlo listí, slunce záblesk oslepil. Jak krev, když v žilách tepe, být sám sebou jistý, jen kdyby otec ještě žil. Jsou skrýše v lidských duších, do kterých vidíš, až když osud udeří. Všechny, které máš rád, příště nenecháš stát, jenom u dveří. Směhy vázané ovčí kůží, čtu si příběhy, které zvou. Ještě dřív, než mi odejdou. Ještě dřív, než mi drsná země. Už podle mého oblečení poznáte, že tam bývá chladno a že začalo zahraniční okénko pravidelné v tomto pořadu. Město Wellington je opravdu tak větrné, že tam je vítr prakticky pořád. Tam dokonce městská správa ani nezaměstnává metaře, až to město se uklízí samo. Já jsem samozřejmě chtěl do vnitrozemí a rozhodl jsem se, že pojedu autostopem. Jsem si říkal, vyzkouším si po letech, jestli to ještě umím. Já jsem kdysi projel stopem celou Evropu. Dokonce jsem psal i takový seriál do Mladé fronty, který se jmenoval Psychologie správného autostopu. A tam jsem tenkrát učil lidi, jak mají správně stopovat. Vypsal jsem takových 60 psychologických bodů. A říkal jsem, každý, kdo dodrží všech 60 bodů správného autostopu, nebude na žádné místě za žádnou obcí čekat déle než 5 minut. A teď jsem si říkal, jestli pak já to ještě umím, jestli pak si ještě vzpomenu, jak to šlo za sebou, správné místo, správné oblečení, správný výraz, správné zavazadlo a tak dál, správný čas. A tak jsem si říkal, pojedu stopem, zase po letech. No, abych to zkrátil, stál jsem za Wellingtonem 4 hodiny, nevzal mě vůbec nikdo. To byl takovej výbuch. Kdybyste viděli ty lidi, co dělali, když mě viděli, plivali po mně, vyhrožovali mi, odvraceli hlavu, vyhazovali po mně odpadky a dětem zakrývali oči, aby mě neviděli. Já byl z toho tak zoufalý, že jsem si jako pitomec začal sám opakovat svý vlastní body správného autostopu, že někde dělám chybu. Teď jsem si říkal, bod číslo 1, správné místo. Ano, toto je správné místo, to má svý zásady, jako místo, kde jedou auta poměrně pomalu, ale přesto svým způsobem přehledné. Místo, který poutá i jinak pozornost než stopařem osamělý strom třeba, nebo dopravní značka, já jsem stál u takového velkého billboardu, bod číslo 1 v pořádku, bod číslo 2 v oblečení, já jsem nebyl v tomhle, jo. Oblečení světlé se doporučuje, ano, upravené, čisté, koukám, všechno v pořádku, poklopec zapnut. Výraz obličeje vstřícný, usměvavý, veselý, nevlezlý, jo. Prostě slibující, že bude legrace v autě, no prostě tohle všechno, já jsem si takhle zopakoval všech 60 bodů. Všecko správně. A pořád, puj. Hele, nakonec vám u mě zastavil po 4 hodinách, kdy už jsem byl úplně na doraz.
nějaký student v takovým lidovým vozítku hrozným, já nevím, jak ty Novozelandi těm svým trabantům říkají, a no, takový chudej, ale ten se tak strašně smál, že ten vůbec nebyl k utišení, už mě vzal do auta a furt řval smíchy. Já už jsem byl klidný, já už jsem si říkal, už jedu, on se vysměje, já si počkám. Až se vysmál, ale tomu trvalo dlouho, jo. Já jsem si počkal a pak jsem mu řekl, hele, co se to děje se mnou, jako, co je, já vůbec, proč, jako, v jaký hře to tady hraju, jakýho fóru jsem se tady stal v oběti. Vy si neumíte představit, co já tu zažívám už když celý hodiny. Proč vy se třeba smějete? Proč po mě každý plive? A on mě na to řekl, že já svým chováním na silnici urážím náboženské cítění všech občanů Nového Zélandu. A jsem říkal, prosím, já. A co tak najednou? A on mě konečně vysvětlil, že ta tabule, u které jsem stál, ten billboard, já myslím, že to je reklama, to byla deska nějaký náboženský sekty a na ní bylo takovýmhle písmem napsáno Třeste se, Kristus přichází. Skončilo zahraniční okénko. Pojďme rovnou na dalšího hosta. Třeste se, Jan Kalousek přichází. Záda travou, pak i v leže slyšet růst. Krajkou vlny bílou pěnou, moře půjčíme svůj hlas. V úžasu pak nad tou změnou zastavíme spolu čas. Ajajajaj, až budeš mou jedinou na světě vyvolenou. Na kytaru s láskou vše, co můžu dát. Mariáči ze všech parů mojí píseň musí znát. Patříš ke mně jako žízeň a guardientem zahnaná. Jako svůj tequila poli sklizeň si se mnou spoutaná. Ajajajaj, až budeš mou jedinou na světě vyvolenou. Zahraju ti na kytaru s láskou vše, co můžu dát. Mariáči ze všech barů mojí píseň budou hrát. Patříš ke mně jako žízeň a guardiendem zahnaná. Jako smutek na poli sklizeň si se mnou spoutaná. Ajajajaj, až budeš mou jedinou na světě vyvolenou. Ajajajaj, až budeš mou jedinou na světě vyvolenou. Tohle mám takový. Vzpomínku mám. Já jsem kdysi ještě za hluboké totality uváděl nějaký festival humoru, ale byla tam i televize, rozhlas. A tam, představte si to, Světe zbož se, tam povolili, že může vystoupit i pan Suchý, což bylo teda na svou dobu naprosto neuvěřitelné. Já to taky odskákal, protože já to uváděl a oni pořád mě chodili vyhrožovat. Jak kdybych já ho tam pozval, ale za mnou chodil pořád takový funkcionář, já doteďka vím, že smrděl česnekem, to si pamatuju. A pořád mi říkal, hele, opovaž se nějaký provokační otázky, nebo nedopust tam žádný dvojsmyslný odpovědi, nebo budete mít malé rvoba a tak. No já teda nejsem žádný hrdina, já vám říkám s panem Suchým a v té době, no hele, provokační otázky a dvojsmyslné odpovědi, to bylo to poslední, na co jsem myslel v tu chvíli. Já měl hroznou trému z pana Suchého, kterého jsem do té doby v životě, takhle jako jsem s ním nikdy nedělal, takhle jsem ho nikdy blízko neviděl. Měl jsem strach z toho funkcionáře, co mi pořád vyhrožoval, že budu mít malé. Takže až jsem byl s panem Suchým na jevišti, tak jsem vymyslel tu nejstupidnější otázku, jenom aby byl klid. Řekl jsem, pane Suchý, odpovězte nám na tuto otázku.
Kdy jste se naposledy zasmál? No tak blesklo v očích, on se na mě podíval a řekl, pane Novotný, já jsem se naposledy ještě nezasmál. A bylo to, že? Mě to úplně vyrazilo dech. Já jsem ho vlastně popadl až teď. Dámy a pánové, pan Jiří Suchý. Já jsem si na začátek vymyslel velmi originální otázku. Pane Suchý, kdy jste se naposledy zasmál? A je to tady zase. Mně to připadá jako, že vy se nemůžete dočkat, až se zasměju naposled. To vás ujišťuji, že hned tak nebude. Já sice teď špatně vypadám trochu, ale hodlám se smát ještě hezky dlouho. No, to mi taky věříme, pane Suchý. Já víte co? Víte, v čem já jsem vás vždycky nekonečně obdivoval? Vy jste pro tu moji generaci byl takovej super zpěvák, přičemž vy jste přece naprostý prototyp nespěváka. Já bych taky chtěl být takhle úspěšný diletant jako vy. Já jsem si na počátku své dráhy razil jednu takovou generální linii, abych tak řekl. Já jsem si říkal, živit se tím, že něco dovedu, to umí každej blb, ale nic neumět a živit se tím, to je umění, že jo, pane Novotný? Máte pravdu. Ano, já to beru, ale vy jste tohle umění dotáhl naprostý dokonalosti. Přece vaše pohybovka, vy se pohybujete doteď na jevišti s takovou nonšalancí francouzských kabaretiérů. Víte? No ale přitom vy přitom musíte být stejně jako já, přece pohybový antitalent, já úplnej. Jsem úplný dřevo. Že jo? Já. Jak to děláte? No jak to dělám, já jsem zase si razil takovou zvláštní ideu. Říkal jsem si, zaprvé při zpěvu se nesmím chovat normálně. O to divák nestojí. Divák, který si zakoupí vstupenky a jde na zpěváka, který se chová normálně, tak má pocit, že jsou to vyhozený peníze. Jo? Je třeba nějaký extravagantní pohyby, to jsem věděl. Mládež to dneska dotáhla už úplný do úplný dokonalosti, když je vidíte, jak oni... Tak to už jsem věděl tenkrát, jenom že my jsme byli jako umírněnější generace taková, že my jsme měli pohyby podstatně jednodušší. Já vás do toho můžu zasvětit, když budete... Bych měl radost, kdybyste mě něco naučil. Naučte mě něco. Jak začít? Jak začít? Takhle, vy musíte vůbec zapomenout na to, že máte nějaký tělo, poněvadž tělo při pohybu strašně překáží. Jo? To je prostě odhodit to úplně a zapomenout. Jedno starý ruský přísloví pravdivý praví. Špatnému tanečníkovi při tanci i vlastní přirození vadí. No. Dobře. To je skutečně autentický. Já jenom nebudu brát do slova potom tu vaši připomínku, že všechno zbytečný mám odhodit před tance. To po vás nechci. Prostě totálně se uvolnit a pak si vymyslet nějaký krůček jednoduchý nebo nějaký pohyb. Já jsem si třeba pro začátek vymyslel krok, to je můj takový speciální vlastní, který používám už 45 let, se mě kvůli tomu smějou kamarádi. To je takhle. Můžete mi ho ukázat? To je moc hezký. Jo? Prosím vás, mohl bych to převzít do repertoáru, vy si to do hrobu nevezmete a... Takovýhle poznámky v mým věku nejsou taktní, pane Novotný. Hejte, co si vezmu do hrobu? S
co si vezmu do hrobu, do toho nikomu nic není, jo? Já si tam, když budu chtít, si tam vezmu i tenhle krok. Ačkoliv, co bych tam s tím dělal. A tenhle krok je hezký. To je hezký, víte. A jednoduchý, to svede i primitiv. Děkuji. A umíte ještě něco? Jo. Já jsem si vymyslel další otočku. Jsem si vymyslel, tu vám ukážu. Takhle se jde, ale udělá se. To je těžký. To používám. No. To těžký, to nedokážu. No. No, to ještě nic není, to jsou ještě těžší. Tohleto, teď dávejte bacha. Úžasný. Neuvěřitelný. My teď v Semaforu hrajeme takový jmenesto Gala koncert a jiný ptákoviny a tam je starodávná písnička, tak jako ten Adam. Zaspíváme si ji a můžeme tam aplikovat všechno to, co jste dneska pochytil. Pochytil liste. To se učí. No? V téhle písničce máme ještě jeden pohyb a sice já tam při refrénu vždycky takhle couvám a na mě jako dost radikálně jdou takzvané semafor girls, krásný dívky, jo, a já takhle couvám. Já takhle. Jo, a pak se to obrátí, pak zase já jdu takhle a oni couvají. A pak zase je to takhle, jo. Je to takhle. Tak vy se tváříte, no, jak... No, je to takhle, ale srovnat se to nedá, že jo? No. Takže zkusíme to spolu. Prosím vás, přijďte se podívat do semaforu na tento koncert a uvidíte, jaký je rozdíl mezi divadlem a televizí. Takže... Zjištěno je prý vědecky a dokázáno svědecky, že člověk musí mít někoho rád. Už přece za dobu Adama byla tu Eva s vrahama, ten případ račte jistě všichni zná. A protože ani já nejsem výjimečný, vetřel jsem se do přízně jedné hezké slečny. A právě proto, jak ten Adam, pod tíhou její krásy padám, a je mi přitom do zpěvu. Jestli se nepletu, chodila v černém korzetu a pišnila se, jak je útlá v pase. Když vítr nohy bezděčně odkryje slečně skutečně, já myslím, že snad to bude krása. A kdybych vám měl popsat ještě její boky, potřeboval bych na to aspoň 4 sloky. A právě proto, jak ten Adam, pod tíhou její krásy padám a je mi přitom do zpěvu. Přichá jejího ramene, byla by hodna kamene, Sochařova mistrovského majzlíku. Stejně tak hrdě vypjatá, dvě běloskvoucí poupata, kvetoucí nevinně ve stínu krajzlíku. To všechno to jsou bezesporu její klady, se kterými si člověk někdy neví rady. A právě proto, jak ten Adam, pod tíhou její krásy padám, a je mi přitom do zpěvu. Že člověk musí mít někoho rád. Už přece za Adama byla tu Eva s vladama, ten případ račte jistě všichni zná. Ta slečna, kterou jsem vám tady brat
přesně popsal. Za to jsem jako blázen dnes a denně ho psal pod tíhou krásy toho hada. Dneska už jiný Adam padá a je mu přitom do zpěvu. Co pak nám ještě zbývá? Ještě jedna píseň a jedna v pořadí už pátá. Zásada našeho klubu Přátel dobré pohody. Prosím vás, dělejte si poznámky, já z toho budu občas zkoušet a na konci roku si uděláme velké opakování. Takže zásada číslo 5. Chcete-li se cítit dobře? Kdykoliv se ráno probudíte, musíte se okamžitě začít těšit na to, co celý den prožijete. Pakliže se netěšíte, je chyba ve vašem denním rozvrhu. Změňte ho. A to je všechno. Dobrý večer, dobrou zábavu, dobrou chuť, dobrou noc, dobrý den a naschledanou. A zpátky do semaforu. Když měsíc rozlije, Tereza, světlo své po kraji, jedině Tereza, a hvězdy řeknou, písej mou, kterou mám rád. Ach, ta láska nebeská, na bílém polštáři, Zuzano, do kroužku stočený, Zuzano, zbude tu po tobě stará žůva. Jo, kanionem takhle k večeru uhání kauboj v sombréru. A haleka si jupi, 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 jupi. A zatím někde city na okně seděla kočta v kasínu pro bandity. A haleka si jupi, jupi, jupi. Je zbraň se střelivem, skoncoval bych s přelivem, donutil bych milou k odbarvení. Vedu, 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 vedu. Aby byla jistota, takhle ta, že je to ta jiná, že to zaručeně není. Proč se lidi nemají rádi? Proč jsou v lásce nestálí? Směv chci ti dát. Je tu však to klokočí Tereza! A pod mě strach a do očí padl ti prach. Marně hledávám řeku Mississippi, marně hledávám řeku vyvolenou. Hello, má krásná Margareto, celou chtěl bych tě mít. Hello, koukej se, dyk je léto, v potoce se vody miluje. Já vám zpívám hello. Nikomu v domě nevadí, že to piano neladí. Když řeče, jak jsem řekl svýho, kytonky blues. Život je pro mě obnošená vesta, vše, co se dal, dávno už jsem prožil. Teď už mi zbývá jenom jedna cesta. A proč se tlačili mě do lopaty? Babeta přišla, duva, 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 přišla, duva, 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 duva. Poznám, že chyběla a bude chtít nevyplnit, co kdysi slíbila. Co kdysi slíbila. Nedá mi dar,
jako